Čau dámy a pánové, tady Devax 13 a vás vítám zase u nového videjka ze hry Granny Chapter 2. Jedná se tentokrát ale už o poslední útěk, kde budeme unikat helikoptérou. Ano, slyšíte správně, ale ještě předtím, než budeme utíkat helikoptérou, neboli spíš odletíme před tadyhle s těma dvěma, bože, už ten dům nemůžu taky vystát. Budu moc rád, když na tomhle kanále zanecháte odběr a zvoneček, protože tím mi za prvý ukážete obrovskou podporu a za druhý vám tím žádný další moje videa vám neutečou. Zároveň bych byl i rád, kdybyste na tomhle kanále i na všech mých videích zanechávali like. Teda, cože? Byl bych rád, kdybyste na mých videích zanechávali like, protože jsem... no tak! Zároveň bych byl i rád, kdybyste na mých videích zanechávali i like, protože tím mi ukážete, že se vám moje tvorba líbí. No a nebudu to nějak dál zdržovat a můžeme se na to vrhnout. Den 1. OK, takže první, po čem bych se šel podívat, tak je buď helikopter manuál, a nebo helikopterký. Takže prvně se podíváme napřed. Tady, co pak je? A tady je zrovna boutký, no, nevadí. Nevadí. Koukneme se, co je zde. Co je tady? A tady je část obrazu, výborně. Tu část tu budeme ještě potřebovat, protože... tu část obrazu budeme potřebovat, protože tou si otevřeme cestu a teďka budeme muset počkat, než naše slavná babička odejde. Takže mějte chviličku strpení. Dobrý, hele, tak v pohodě. Trval ten chviličku, za což jsem rád. Ona mi tam vážně plejsla medvědí past. A to nějak obejdu, ne? To bych měl moc tu kurňa. Ale ne. Dobrý, v pohodě. Dobře, tak chviličku strpení ještě. Tak, dobrý. Tak. Teďka už tady ale není zvoneček. Kámo. Hele, dědek si jde asi lehnout. Takže teoreticky bych mu mohl vzít klíč. Jo. Dobrý, hele, v pohodě. Takže teďka si jdeme otevřít místnost. Dobrý. Tak, koukneme se. Tady je door handle, nevadí. Koukneme, co je tady. Tady je handwheel, to nepotřebujeme úplně. Koukneme, co je zde. Tady je weapon key a tady asi už není nic jiného, dobře. Tady si položíme security key, vezmeme weapon key a půjdeme si otevřít brokovnici. Když tak tady potřebujeme části těch obrazů, abychom se dostali dál. Zároveň co ještě budeme potřebovat, tak je pojistka. Tu nevím, kde najdem, ale určitě ji nikde najdem. Ale jdeme pro Broxnu teď. Hele, já našel páčidlo. Super, to se nám hodí. Dobrý, hele, v pohodě, v klidu. Zdá se, že je čistý vzduch, takže já to tady prohlídnu. Rychle. Tady je padlock key, který nepotřebujeme. Tak na mě nemůžeš bafat, dědo. Navíc já jsem ti řekl, že nepůjdu skládat to dřevo, protože já se nechci opakovat, ale prostě mám pocit, že je to moc práce. Co jsi říkal? Nerozuměl jsem ti ani slovo. Fakt ani slovo. Tak jo, doufám, že teďka už budu moct jít přes ložnici, protože je to nejrychlejší cesta. Hele, nikdo tam není, takže to je výhoda. Tadyhle si otevřeme místnost. Co je tady? Tady je paralyzér, to se hodí. A co my teď uděláme? Jdeme si konečně pro tu brokovnici. Oh no. To jsem tady nečekal. Kamo, ne.
Dědo, já jsem řekl, že to dřevo skládat nepůjdu, ale no tak, kámo, vy na mě půjdete z obou stran? Ale zdá se, že mě nevidí, takže já počkám, až půjde pryč a otevřu si tady brokovnici. Doufám, že jí to nepřivolá. Tak, to jsem nechtěl udělat. Dobrý, doufám, že toho nebudu litovat. Zdá se, že ne. A nebo jo? Hele, nevadí, máme broxnu. Jsme teďka u brokovnice, takže se nemusíme vůbec bát. Tak, dobrý. Dobrý, zdá se, že asi v pohodě. Tak hele, rychle, přeběhni. Jak se zasmála úplně WTF. Tak kde pak jste, prosím vás? There you are. Jo, teďka po mně půjde děda, protože jsem slyšel kameru. Takže teď už si jenom počkat, z jaký strany on půjde. Dobrý, no. Tak. Jo, tady seš. Dobrý. Takže, co já jsem to chtěl udělat? Jo, já si tam plejsnu všechny ty části. To jsem nechtěl udělat, no. Já zapomínám, že nemůžu mít dvě věci. Nevadí, jdeme si to tam všechno plejsnout. 1, 2 a už jenom 1. Let's go! Takže máme otevřenou další cestu. Koukneme, co tady je. Kdyby tady náhodou bylo něco užitečného. Tak a co já jsem to chtěl udělat? Jo, já jsem si chtěl dojít pro to páčidlo a zjistit, co je v těch boxech. Tak jdem na to. Tak, co je zde? Tady jsou štípačky, které se hodí taky, takže já si je hodím nahoru, protože chci zjistit, co se skrývá v tom posledním boxu tady. Když tak z minulého videa jste si mohli všimnout, že jsme tady našli padlock key, takže já si tady dropnu ty štípačky a dojdu si zpátky dolů pro to páčidlo a zjistíme, co je v druhém boxu. Nechal jsem ho tady. Jo, nechal jsem ho tady. Super. Jde se k druhému boxu. Pozor, našel jsem helikopterky, to je další věc, kterou potřebujeme. Ale to bys tady nesměl být, ty. Ach jo. Oni jdou zrovna tudy. Kámo, tak teď jsem je viděl oba dva naraz a jsem za to rád. Dobrý, tak jdeme. Kámo, vy se takhle vystřídáte, jako fakt? Jako fakt. Ne, to už nedám. Kámo, ne. Já se potřebuji rychle někde ukrýt. Ne, ale dobrý, v pohodě. On mě nevidí? On mě nevidí. Dobrý, hele, v pohodě, zdá se to být v pořádku. Dobrý. Tak ho rychle zastřelíme. Tak. A teď si dojdem k druhému boxu. Konečně, kámo. A zdá se, že se nám docela daří. Co je tady? No, to zrovna nepotřebujeme. Byl bych rád, kdyby tam třeba jakoby byla pojistka. No, nevadí. Dojdeme si pro paralyzér, protože tím si můžu tu cestu otevřít taky. A já jsem vlastně nebyl tady v té mikrovlnce. Je tu něco? Je tu wrench, který nepotřebujeme. Nevadí. Dobře, ještě kouknem tady taky není nic. Dobrý, tak si jdem pro paralyzera. Už se tím nebudem zabývat. Tak, paráda. Drop. A teď si teda tady otevřeme náš upíří box. Jo, jestli jste viděli minulý video, tak víte, o čem mluvím. Teď se to rozvíjíte, když tak prvně. Super, tady je volant, který taky nepotřebujeme. Kámo, mě reálně zajímá, kdyby mohla být pojistka. Asi už možná vím, ale to bychom potřebovali wrench. Čímž pádem teda budeme muset dojít k tomu malému monstru. Dobře, v pohodě, já s tím nemám problém.
Takže já si dojdu pro wrench a jdem vypustit vodu. A teď vypustíme vodu. Takže to bychom měli. Teď se musíme jenom zbavit toho monstra. Já potřebuji brokovnici. Já ho musím zabít. A pak musím rychle odsud vypadnout. Tak, dobrý. Jdu odsaď pryč. A jdeme. Dobrý, ale zdá se, že spí, tak to je pohodička. Kde já jsem nechal tu brokovnici? Kde je? Našel jsem helikoptermanu. Já jsem si nevšiml. Nevadí. Den 2. Já jsem ji nechal tady. A musel jsem se kvůli tomu nechat zabít. Asi jo. Evidentně. Dobrý, hele, v pohodě. Jo, tady náboje nejsou, takže nevadí, v pohodě. Já si dojdu pro ně zde. Pokud by tady nebyla bábrdle. A tady je pojistka! Tady je! Konečně jsem ji našel. Skvělý. Takže teďka máme vlastně celou přístupnou cestu. Já se tadyhle s dovolením propadnu do koupelny. Tak. A dojdu si pro nějaký náboje. Ale mám pocit, že... Jo, tady jsou vlastně, tady jsou. Dobrý, já se tady zavřu, aby mě náhodou nepřekvapili. Já se napřed zbavím těch dvou teda dvakrát napřed neexistuje. Já se napřed zbavím těch dvou a pak se zbavím toho monstra, takže... Ale v pohodě. Jeden. Druhý. Tak, dobrý, jdeme si přebít. A jdem se zbavit příšerky. Radši si ji nabiju celou, kdyby náhodou, víte co? Tak a jdeme. Halo, příšerko, já jsem u tebe doma. Ne. Au. Ne, já tam nechal tu brokovnici. Dobrý, v pohodě, můžu si ji tady vzít. Halo? Je někdo doma? Já ji nemůžu zabít? Ne, kámo, já ji nemůžu... Já si musím dojít pro ten paralyzér. Kámo, to ne. Mi neříkej, že jsem si vypotřeboval... Ne, ještě jsou dole, jo, to si pamatuju, ještě jsou dole, ale to jsou vlastně moje poslední náboje, které existují tady. Dobrý, dobře, v pohodě, nepanikář, prostě si dojdeš pro paralyzér, nic se neděje. I got you, super, tadyhle si to vezmu. Tak a jdeme se té příšerky zbavit, pak musím rychle zdrhnout sem nahoru. Tak, dobrý. Jdeme odsud. Jdeme rychle odsud. Zvládl jsem to úplně ukázkově. Takže máme brokovnici, můžeme se bránit normálně, v klidu je to. Halo, jste tady? Páni prarodičové, jste tady? Halo? Že bych jako to zvládl na čas? Že ještě jsem... Počkej, ale já teďka vlastně nesmím umřít. Nesmím umřít, to je hlavní. Dobrý, je tam někdo? Není, v pohodě, ani tady není. Takže já teďka dojdu, tady je babička, Tak, dobrý, jeden. Ještě, že to byl tento, v pohodě, hezky v klidu, v pohodě. A je tu safe key, výborně. Tak co já teď udělám je, že si ho, nebo ještě, hele, já si tu brokovnici, dám si ji tady, nemusím si ji sem dávat, protože vidím dědečka. No jo, já vím, prosím tě. Tak jo, dobrý, tak teďka si vezmeme safe key
a jdem se podívat, co je v našem oblíbeném sejfu. Tak jdeme si otevřít náš safe. Tak, je tu gasline. Nice, skvěle. Skvěle. Tady není nic. Dobrý, takže jdeme nahoru a jdeme si ho tam dát. A další věc, co musíme udělat je, že si musíme odstřelit cestu a dát si tam tu pojistku. Takže si ho dáme takhle hezky. Nebo víš co, dropneme si ho tady, protože ho tady stejně pak vezmeme a jdeme pro naší brokovnici a jdeme si ji přebít, protože ji budeme potřebovat. Jo, tady je ta door handle, jasně. Jo, počkej, ještě další věc. Vezmeme si tadyhle z pojistku, dáme si ji nahoru, abychom ji pak nemuseli schánět znova. A jo, já ji vlastně potřebuju tady, já si ji dám až tam dozadu, protože tam ji budu potřebovat. Tak, hezký drop. A teď konečně pro shotgunu. Hele, já našel pásku, tu taky potřebujem. Tak a tu si taky dropneme sem. Tak, teď jdeme pro tu shotgunu. A nebo ne. Nebo taky ne. Den 3. Tak tady jsem ji nechal. Dobrý, tak to bylo těsný. V pohodě. Dobrý, jdeme nahoru. Pro náboje. Kamo, děláš si srandu? Můžeš odejít? Kamo, ona tam prostě stojí. Dobrý, hele, v pohodě, dobrý. Nevidí mě, tam nejde děda. Takže to je safe. Je to safe. Tak, poslední věc, co potřebuju, tak je helikopterký. Ten vím, že jsem tady někde viděl, jenom si nemůžu vzpomenout, kde byl. Já ho pak ještě někde třeba najdu. No nic, důležitý je, že si otevřeme další cestu. Jo, a ten manuál vlastně já nemám ještě. Jo, a ten vím taky, kde je. Tak, hele, dobrý, tadyhle si vezmeme náboje a jdeme střílet. Jeden, druhý, tak přebít. Teď. Tak. Dobrý. Počkej, no, vem tohle. Tak, paráda. Tak, a můžeme jít. Tak. No a tady máme, dámy a pánové, naší helikoptéru. Takže já se tady otevřu, prosím pěkně. Jak si otevřít? Děkuju. Tak a tadyhle si vezmeme naše věci. Takže prvně tady spravíme, ano, vidíte správně, spravíme lepicí páskou. Spravíme list od helikoptéry. Ach jo, no, jako je to vtipný, no. Dobrý, a teď jdeme nalít benzín. No, tak v pohodě. A teď teda potřebujeme ten manuál a helikopterky. Takže... Jo, počkej, teď já vlastně nemusím chodit tudy jak blbec. Já tady mám vlastně granáty. Handgranát si vezmu tadyhle. Kdyby náhodou se něco zvrtlo. Já půjdu asi pro jistotu jinudy. Počkej, tady ne. Tady. Tak a koukneme, kde vlastně ten helikopterký byl. Protože vím, že tady nebyl. Já tady vím, že byl ten manuál. Tak. Dobrý, takže teďka mám manuál. No a teď ten helikopterký, kde byl? Kde byl? Prosím pěkně, řekněte mi to, prosím. Kamo, můžete mi říct, kde ten helikopterký byl? Já bych ho teďka fakt nutně potřeboval, ale fakt nutně. Vím, že byl podle mě v nějaký skříni. Jo, už si vzpomínám, tady byl. Že? Ano, vzpomínám si velmi správně. Takže teďka můžeme spokojeně uniknout. Ten dědek je u kamer. Mě bych dost potřeboval, aby šel pryč. Ježíši Kriste. Kamo, nech mě bejt, prosím. Já jsem řekl, že s tebou nepůjdu skládat to dřevo. Řekl jsem to? Řekl. Takže prosím, jdi. Hele, odešel, tak paráda.
Ale doufám, že nepůjde zpátky. Ale vlastně já mám helikopterky a můžeme jít. Můžeme odletět svým způsobem. Takže teďka mě hlavně nesmí nic vyrušit, já to radši obejdu, kdyby se objevila babička. No a teď, tak dobrý, a už mě nikdo nedostane. Už mě nikdo nedostane, protože já teď jdu. Dámy a pánové, tohle byla celá Granny Chapter 2 a zakončíme to pěkně se stylem. Pěkná hudba. Tak a můžeme vzlítnout teď. Ano, dámy a pánové, tohle byl útěk helikoptérou z Granny Chapter 2 a zároveň i poslední útěk z této kapitoly. Já vám hrozně moc děkuju, že jste u této videa vydrželi. Doufám, že jste u něj vydrželi, protože, jak jsem říkal už, tak stálo za to. Ne tohle, ale myslím jinde. Doufám, že se vám tohle videjko líbilo, jestli ano, tak jak říkám, zanechejte like, protože tím budu vědět, že se vám moje tvorba líbí. Zároveň bych ještě chtěl připomenout, ať tady necháte ten like a odběr, ať vám žádný další moje video neuteče. A zatím čus!